Třetí říše v barvě. Část druhá, 1940 až 1945. Začátek července 1940. Celé město jásá a slaví vítězství. Hitler se vrací do svého kancléřství jako oslavovaný vojenský génius. Vůdce si razí cestu mezi květinami. Nadšeně píše Josef Goebbels. Náš národ, to je nádherný národ. Ve slezském Freibergu se připravuje četa národní pracovní služby k odjezdu. Cílem je okupované Polsko. Tento jedinečný barevný film, který natočil 20-letý Götz Hirträger, přežil válečné zmatky v lesním úkrytu nedaleko Lipska. V Kazimněři Reger natáčí v židovském getu, které bude brzy zlikvidováno. Příslušníci národní pracovní služby se ubytovali ve škole za městem. Prvním projektem je rozšíření tábora. Takzvaná židovská pracovní skupina pomáhá. Od října 1939 okupanti posílají polské židy do táborů nucených prací. Během jízdy Varšavou kamera zabírá polské židy na nucených pracech. Když Hirträger navštívil hlavní město poraženého Polska, natočil také válečné škody. Za pouhé 3 týdny německá letadla proměnila Varšavu v hromadu sutin. Nacistická mládež musí cvičit. Záběry jsou z letního tábora Hitlerjugend v rakouském Villachu. Být tuhý jako kůže, rychlý jako chrt a tvrdý jako ocel. Taková má být Hitlerova mládež. Je to příprava na válku. Děti ministra propagandy Goebbelse pózují před kamerou. Helga, Hilde, Helmut, Holde a Heda věnují každý rok svému velmi zaneprázdněnému otci k narozeninám film. Tentokrát je to v barvě. Magda Goebbelsová spolu se svým hloučkem dětí se ráda předvádí jako národně socialistický model rodiny. Josef Goebbels je však málo kdy doma. Říká se, že má nesčetné milostné aféry. Má však také přezdívku. Kozel z Babelsbergu. Můj tatínek je můj nejlepší přítel, zpívají Goebbelsovi děti při oslavě jeho narození. Když pak na konci války spáchali jejich rodiče sebevraždu, bez váhání usmrtili i své děti. Magda zdůvodnila vraždu svých dětí následujícím způsobem. Ve světě, který tu bude po odchodu vůdce a národního socialismu, nebude stát za to žít. Léto 1940. Hitler je na vrcholu moci. Téměř celá Evropa se vzdala největšímu vojenskému diktátorovi všech dob. Příští obětí má teď být Anglie.
Do úřadu nastoupil nový ministerský předseda Winston Churchill. Přijal výzvu a rozhodl se bojovat proti velkému vůdci. Na cestě za vítězstvím slíbil Angličanům jen krev, utrpení, slzy a pot. A nemuseli na to dlouho čekat. Od srpna 1940 německé letectvo nepřetržitě bombardovalo anglická města. Filmová amatérka Rosie Newmanová dostala povolení natočit svou malou kamerou hrůznou bilanci nacistických leteckých útoků. Po několik měsíců se Londýn stal hlavním cílem německých náletů. Podle vůdcova přání měl být Londýn vymazán ze zemského povrchu. Pohled na rozbitá okna se stane terčem britského humoru. Říká se jim blesková okna. Británie očekává německou invazi a britská domobrana je připravena k boji s nepřítelem. Pokud by Němci proti všemu očekávání dokázali postoupit do vnitrozemí, čekali by je rafinované maskovací akce. Aby nacistické vyloďovací čluny nedosáhly pobřeží, byl instalován systém plamenometů. Odborníci několik měsíců hledali správný poměr oleje a benzínu pro hořlavou směs. Zima roku 1940. Götz Hirtreger navštěvuje ve Schlieffenových kasárnách kurz pro radisty. Kdykoliv má příležitost, natáčí vojáky při základní přípravě. Během příštích měsíců se budou pořád jenom připravovat, protože Hitler invazi do Anglie neustále odkládá. 10. ledna 1941 všechny přípravy skončí. Vůdce se rozhodl zaútočit jinde. 18. prosince vydá rozkaz, aby vojska byla soustředěna pro útok na Sovětský svaz do půli května. 20. ledna 1941 Franklin Delano Roosevelt skládá prezidentskou přísahu. Je to první americký prezident zvolený potřetí za sebou. Během své prezidentské kampaně slibuje, že synové Ameriky nepůjdou do války, ale poté, co byl zvolen, mění svou politiku. Z nevysvětlitelných důvodů, říká prezident ve svém projevu během inaugurace, tyranie a otroctví se převalí přes lidstvo jako velká přílivová vlna. Ale Amerika a demokracie neustoupí. Ne všichni Američané sdílejí jeho názory. Pro některé z nich je Adolf Hitler idolem. Příslušníci Německo-americké ligy se každý rok setkávají v lesích New Jersey. Tábor se nazývá tábor Bergwald. Američtí nacisté tu vybudovali své středisko a hodlají se vyrovnat svým vzorům. Na plážích v Santa Monice skladatel Friedrich Holländer natáčí s režisérem Ernstem Lubičem zábavné scény. Tito dva Berlíňané se uchytili v Hollywoodu.
Lubič, hvězda mezi režiséry, se vždy snaží najít práci pro německé emigranty. Friedrich Holender, který se proslavil jako skladatel písní Marlene Dietrichové, si koupil vilu v Hollywoodských kopcích. Jeho dcera Filine opustila Evropu na jednom z posledních transatlantických parníků. Teď jsou všichni šťastně a v dobré náladě. Ve svých memoárech Friedrich Holender vzpomíná. Podivné, jak je ta válka vzdálená. Seismograf ukazuje jasnou úchylku, ale lidstvo se s těmihle každodenními úchylkami naučilo žít. Americký prezident Roosevelt pořád ještě váhá vstoupit do války, ale Amerika pomáhá britským spojencům, jak je to jen možné. Tyto záběry jsou z kanadské provincie Nova Scotia. V Halifaxském přístavu jsou na dopravní lodě nakládány zbraně a válečný materiál. Bojové lodě budou chránit konvoj před útoky německých ponorek. V letech 1939 až 1945 více než 1 milion Kanaďanů bude bojovat na bojištích druhé světové války. Německé ponorky tyto transportní lodě úspěšně torpedovaly. V námořním žargonu se tomu říkalo válečná tonáž. Královské námořnictvo se brání. Záběry z příjezdu zachráněných trosečníků z potopené německé bitevní lodě Bismarck do přístavu v Halifaxu. Hitler mezitím otevřel novou frontu. V dubnu 1941 německé armády napadly Jugoslávii a porazili ji za 11 dnů. Gottfried Kessel, důstojník pěšího pluku, je vášnivým filmovým amatérem a jeho rota ho pověřila natočením filmového deníku válečných operací. 22. dubna Gottfried Kessel filmuje pohřeb v Pančevu. Partizáni zabili dva SS-many v malém městě nedaleko Bělehradu a zavraždili 9 takzvaných etnických Němců. Odvetná opatření německé armády nahánějí hrůzu. Nejprve veřejně oběsí několik srbských civilistů, kteří byli zatčeni a obviněni ze spolupráce s partizány. Katem, který vykonal tento krutý akt, byl etnický Němec. Krátce poté je popraveno 12 bývalých srbských vojáků. Byli zastřeleni u hřbitovní zdi v Pančevu.
Gottfried Kessel natáčí tyto ukrutnosti pro svůj válečný deník. O dva měsíce později, 22. června 1941, německé armády napadly Sovětský svaz. Friedrich Goerke slouží během operace Barbarossa jako zásobovací důstojník 23. pěší divize. Přivezl si kameru a barevný film z okupované Paříže. V předvečer prvního dne jeho jednotka dorazila do hořící vesnice Andrejevo. Za necelý týden německé jednotky obsadily východní část Polska, anektovanou Sověty. Rudá armáda nebyla evidentně na útok připravená. Josef Stalin až do poslední chvíle nebral v úvahu žádná varování. Června 29. dobyly jednotky skupiny armád Střed po tuhých bojích ukrajinské město Čiešanov. Harald von Bittinghoff-Riesch natočil tyto scény pro svou sbírku amatérských filmů. Ukrajinky čekají u brány provizorního zajateckého tábora. Doufají, že jejich muži budou brzy propuštěni. Je tu vězněno 1200 sovětských vojáků. Hitler považuje ruské tažení v první řadě za ideologickou válku a proto všichni političtí komisaři Rudé armády musí být okamžitě popraveni. Některé jednotky však vůdcův rozkaz ignorují, protože je to porušení válečných zákonů. Němečtí generálové jsou spokojeni. Ukrajinci kladou jen nepatrný odpor. Mnozí z nich vítají Němce jako osvoboditele od stalinského jha. Generál polní maršál Günther von Kluge se plně soustřeďuje na plánování vojenských operací. Zimní tažení má vyvrcholit obsazením Moskvy. 27. srpna 1941 se Adolf Hitler schází s italským diktátorem Benito Mussolinim v Gorsku. Duce přijel hlavně proto, aby se přesvědčil, jak pokračuje tažení, kterého se účastní také italští vojáci. Oběd s generály. Barevné záběry pořídil kapitán Luftwaffe Hans Bauer. Byl Hitlerovým šéfpilotem od roku 1933. Z toho důvodu může provozovat svého koníčka i ve vůdcově bezprostřední blízkosti. Během letu na Ukrajinu chce Mussolini sedět v pilotní kabině. Pilot má možnost natočit detailní záběr Dučeho. Ten ale není potěšen. Duce tam seděl jak naditej panák, vzpomíná později Hans Bauer. Ve městě Uman Hitler a Mussolini navštíví vojáky. Doprovází je ministr zahraničí Joachim von Ribbentrop, vůdcův sekretář Martin Bormann a generálové Rundstedt a Jodl. Hitlerovy armády pokračují ve svém vítězném tažení a vojáci vítají svého nejvyššího velitele s divokým nadšením. Postup úspěšně pokračuje až do půli října. Záběry z hořící vesnice u Smolenska natočil Friedrich Goerke.
Jen v prvních 10 týdnech války zajali Němci 3,5 milionu rudoarmějců. Půl druhého milionu jich zemřelo hladem a na infekční choroby. Ti, co přežili, byli dopraveni do Německa, aby otročili v pracovních táborech. Na začátku zimy Němci nejprve uvízli v blátě, později ve sněhu. Hitlerovi generálové byli zastaveni na moskevských předměstích. Skupina sportovců z německé pracovní organizace v Breslau na rozcvičce v květnu 1942. Kamarádi na domácí frontě musí být připraveni pro konečné vítězství. Vládnoucí rasa. Ti, kteří stojí mimo zákon, mohou sloužit jako pokusní králíci. V ústavu svatého Josefa, poblíž Kunceslau, je izolováno 40 romských dětí, jejich rodiče byli deportováni do koncentračních táborů. Antropoložka Eva Justinová filmuje tyto děti pro svou disertační práci o osudu romských dětí, které nebyly vychovány podle německých norem. Justinová doporučuje jejich sterilizaci. Na jaře 1944 byly tyto děti deportovány do Osvětimi, kde byly zavražděny. V roce 1942 přicestoval do Varšavy tým filmařů, aby natočil film o židovském getu. Reportéry pravděpodobně vyslalo ministerstvo propagandy, ale jejich přesné poslání není dodnes známo. Neúplné černobílé kopie těchto filmů byly objeveny až po válce. Teprve před 3 lety byla v Moskvě objevena soukromá sbírka s barevnými kopiemi těchto filmů. Natočené záběry nejsou skutečným dokumentem. Byly natočeny z propagandistických důvodů, ale přece jen podávají pravdivý obraz o zločinech německých tyranů. Z židovského problému zbude jen hřbitov, předpověděl německý guvernér Varšavy. Prohlásil část města za židovskou čtvrť. V getu žilo 400 tisíc lidí na tragicky malé ploše. Každý měsíc jich umřelo několik tisíc hlady nebo na tyfus. V jednom z tehdejších hlášení se můžete dočíst. Lidé mají jedinou alternativu. Umřít na ulici. Producenti propagačního filmu projevili zvláštní zájem o zanedbané a hladovějící děti žijící v getu. Žebrající děti v getu zpívají: dobří lidé, mějte slitování a hoďte nám kousek chleba. Byl vydán rozkaz k vraždění. Brzy dojde k deportacím. V létě 1942 německá armáda v Rusku zahájila svou poslední velkou ofenzívu. Váleční zpravodaj Hans Bastanýr natáčí z tanku neobyčejné záběry. Pro své zpravodajské relace ministerstvo propagandy požaduje pouze záběry útočících jednotek, hrdinské činy německých vojáků a poražené rudoarmějce. Hans Bastanýr však dokázal natočit realistický obraz války.
10. ledna 1943 Hitler přijal ve svém hlavním stanu rumunského diktátora Antonesca. Hitler viní rumunskou armádu za kritickou situaci 6. armády u Stalingradu. Antonescu na oplátku kritizuje německou armádu a její velitele. Skutečnost, že jednotky u Stalingradu jsou už několik týdnů obklíčeny, je na příkaz Führera před německým obyvatelstvem utajena. Skupinový portrét s premiérem. 14. ledna dorazil Winston Churchill do Casablanky, kde se má sejít s americkým prezidentem. Britové chtějí pokračovat ve svém postupu v severní Africe a mají také v úmyslu uskutečnit invazi do Francie v nejvhodnějším termínu. Spojenecké vyjednávání trvá 10 dnů. Roosevelt a Churchill potom vyzvou nacistické Německo k bezpodmínečné kapitulaci. Před 2 měsíci se více než 100 000 spojeneckých vojáků vylodilo v severní Africe. Obsadili Maroko a Alžírsko. Slavnostní přehlídka amerických jednotek před očima amerického prezidenta. Armádní kameraman natáčí přehlídku pro filmový archiv. Rommelův Afrika Korps utrpěl těžkou porážku a jeho zbytky ustoupily na své základny v Tunisku. Polní maršál rezignoval a vrátil se do Německa. Vzhledem k těžkým porážkám jsou teď najímáni i arabští dobrovolníci. Mají provádět sabotáže za nepřátelskými liniemi. Plukovník Meyer Rix ze zpravodajského oddělení skupiny Cizí armády Západ filmuje se svou 8mm kamerou přísahu pomocných jednotek. Krycí jméno této akce je Felmy. Vypadá to, že obyvatelé Tunisu mají problémy s delikátností německé vojenské tradice. Další činnost této skupiny arabských sabotérů není zcela jasná. Pravděpodobně se nikdy nestala operativní. Od května 1943 odpor Afrika Korpsu téměř skončil. Záběry postupujících amerických jednotek. Občas dojde k jednotlivým přestřelkám nebo náletům a jednotka bývalých kameramanů z Hollywoodu to natáčí pro americké diváky. V konečné fázi padne do zajetí 130 000 Němců a 120 000 Italů. V tuniském přístavu se němečtí vojáci nalodí na americkou dopravní loď Thomas Stone. Zúčastnila se vylodění v severní Africe a teď dopravuje poražené nepřátele do Spojených států. Podle ženevské konvence zůstanou v zajateckých táborech až do konce války. Června 1943. Američtí kameramani natáčejí na vojenském letišti El Auina u Tunisu zbytky německého letadla. Letiště sousedí s německým vojenským hřbitovem. Tady končí sen o dobytí světa.
Na konferenci v Casablance se Američané a Britové dohodli, že invaze do Francie bude odložena. Nejprve bude obsazena Sicílie, aby byly zajištěny dopravní linky ve Středozemním moři. Den invaze je stanoven na 10. července. První pěší divizi byl přidělen sektor v zálivu Ugeli. Podle svých divizních insignií jsou tyto jednotky s obdivem nazývány Velká červená jednička. Kameramani tajné služby OSS jsou v prvních liniích. Natáčeli přistání invazních jednotek a získali metry cenného materiálu. Italové jsou už delší čas unaveni válkou a rádi by odstoupili od hitlerovské koalice. Dva týdny po zahájení spojenecké ofenzivy velká fašistická rada se sadí v Římě Benita Mussoliniho. Německý odpor zesílí. Boje potrvají celých 38 dnů a teprve pak mají spojenci Sicílii pod kontrolou. Nacističtí vůdcové teď soustředí své zbývající naděje na vývoj zázračných zbraní. Ve výzkumných závodech v Peenemünde jsou zkoušeny prototypy rakety V2. Mají Němcům umožnit odvetné nálety na britská města. Výsledky zkoušek však nejsou uspokojivé. Z 9. června Himmler navštívil Peenemünde. Říšský vedoucí SS projevoval zájem o rakety V2 už delší čas. Teď je ale chce vidět na vlastní oči. Vybraná raketa je odpálena podle plánu, ale po několika sekundách se vymkne kontrole. Werner von Braun považuje celý projekt za ohrožený a okamžitě žádá další pokus. Tentokrát to dopadlo dobře. Zázračné zbraně ale nemohou spojencům zabránit denně bombardovat německá města. Tyto mise nejsou bez nebezpečí. Přelet Alp, dlouhotrvající let a silné pozice německého protiletadlového dělostřelectva. Přesto však se většině létajících pevností podařilo svrhnout svůj smrtelný náklad. Záběry z náletu na Wilhelmshaven. V noci na 28. července 1943 bombardéry britského královského letectva napadly Hamburg. Následujícího dne požárník Hans Brunswick natočil zásahy hasičů.
Bombardování způsobilo děsivé požáry. Celé okresy byly srovnány se zemí. Obětí takzvaného Gomora náletu na Hamburg se stalo 40 tisíc obyvatel. Skutečný cíl však spojencům unikl. Nepodařilo se jim zlomit vůli obyvatel po vítězství. Začátkem února 1944. Nakládání bomb v Hensville, Lincolnshire. Každý z těchto Lancasterů unese tucet 250-kilových pum a 2000 kilogramů výbušných bomb, kterým letci lásky plně říkají Cookie. Dnes je cílem Berlín. 550. peruť první bombardovací letecké armády dostává poslední instrukce o dráze letu a o místech schozu bomb. Německá města jsou bombardována bez přestávky. Američané bombardují ve dne, Angličani v noci. Bombardéry odstartovali v 5 hodin odpoledne a po 4 hodinách letu dorazili nad hlavní město říše. Chcete totální válku? Ptal se právě před rokem Josef Goebbels, obyvatel Berlína. A takhle to dopadlo. Při jednom z těchto náletů v únoru 1944 jsou těžce poškozeny závody Universum Film AG v Berlíně Tempelhofu. Jeden z kameramanů natočil způsobené škody. Produkce propagandistických filmů vyrobených Goebbelsovou velkovýrobnou neutrpěla takřka žádné škody. Filmaři pracují na nové verzi zpravodajských informací. Program se bude jmenovat Panorama a jako novinka bude natočen v barvě. Mládež pomáhá na polích. To je název prvního filmu. Záběry jsou typické pro většinu programů. Krásný kašírovaný svět národního socialismu v barvě. O válce ani zmínka. Během natáčení v Berlíně se válečnému zpravodaji Javorskému nepodaří úplně vyeliminovat válku ze svých záběrů. Ve filmu se objeví vojáci v dobré náladě a spokojení Berlíňané. V pátém roce války je Berlín nepřetržitě bombardován. Rusové prolomili frontu a statisíce německých vojáků buď padly, nebo jsou v zajetí. Tyto skutečnosti se však v propagandistických lžích Třetí říše neobjeví. Zdá se tedy, že národ se smířil s tím, co válka přináší, a že se i nadále obětuje pro konečné vítězství.
záběry útoku střemhlavých bombardérů kdesi na východní frontě v Sovětském svazu mají dokázat nezlobnou víru ve vítězství. Úpadek a zánik Třetí říše však už nelze oddálit. Spojenecké nálety mezitím ochromily německý zbrojní průmysl natolik, že bylo nutné přemístit továrny do podzemních hal. V roce 1944 byla v blízkosti Brém vybudována obří továrna na ponorky. Má železobetonovou konstrukci. Stavbvedoucí Štajk z námořnictva nafilmoval průběh stavebních prací. Také se mu podařilo nechtěně natočit zločinný charakter tyranie. Vězňové koncentračního tábora na nucených pracech. Přestože na bunkru Valentine pracuje tisíce otroků, stavba není dokončena. Ponorky se už stavět nebudou. Června 1944 na plážích Normandie se za svítání vylodily spojenecké invazní jednotky. Za českých ztrát už první den invaze vybojovali na kontinentu předmostí. Invaze se zúčastní i hollywoodský tvůrce John Ford. Pracuje pro OSS, americkou tajnou službu. Fordovi hollywoodští kolegové William Wyler a John Sturges natáčejí na jihu speciální filmový projekt o amerických letcích. Američané se v půli srpna vylodili nedaleko Toulonu. Francouzští venkované vítají osvoboditele chlebem a vínem. Německý voják se vzdává Američanům. Pro něj válka skončila. Přežil. Blízko Lyonu byl zasažen německý vojenský autobus. Hrdiná smrt za nacistické Německo. Američané se musí občas krýt před ostřelovači a rozptýlenými německými vojáky nebo francouzskými kolaboranty. Americký kameraman označil tyto záběry jako hroby francouzských obětí německých zločinů jsou odkrývány pracovníky Červeného kříže. Zbytky kdysi slavné Hitlerovy armády odcházejí do zajetí. Nejprve jsou umístěni v dočasných zajateckých táborech a později, stejně jako zajatci z Afrika Korpsu, odjíždějí do Spojených států. Od okamžiku, kdy Italové v září 1943 uzavřeli se spojenci příměří, Němci okupují Řím. Teď vstupují do věčného města Američané. Jsou vítáni jako osvoboditelé.
Římané si teď přejí smrt Mussoliniho, který je v čele vlády v severní Itálii. Audience u papeže Pia 12. Evropa touží po míru. Taneční scény ze slavností v Gateshedu v severní Anglii působí jakoby z jiného dávno zapomenutého světa. V říjnu 1944 spojenci konečně postoupí až k západním hranicím Třetí říše v takzvané Siegfriedově linii. Americký voják natáčí se svou malou kamerou první dojmy z nepřátelské země. Snímky z Aachen, prvního německého města osvobozeného od národního socialismu. Spojenecké vojáky čeká ještě 6 měsíců války, tvrdých bojů a mnoho mrtvých. Poznávají, že většina Němců bude následovat svého vůdce až do hořkého konce. Propagandistický materiál Hitlerovy mládeže, která je mladou krví německého válečného námořnictva. Byl natočen na podzim 1944. Krátce před koncem války budou 16-letí hoši odvedeni na frontu. Kameramani propagandistického pořadu Panorama natáčejí další díly, jako by se nic nedělo. Zpravodajství se tváří tvář hrozícímu konci nacismu rozhodne předložit divákům cirkusový program. Mistr Ullmann a jeho 12 arabských hřebců a Dolinda, balancující šarm, se už v kinech Třetí říše neobjeví. Začátkem dubna 1945 osvobodili jednotky 3. americké armády koncentrační tábor Ordruf v Durinsku. V táboře S3 bylo uvězněno přes 10 000 otroků. Jen několik jich přežilo nacistické barbarství. Američané jsou šokováni nepopsatelnými podmínkami v táboře. Byl to první tábor, který spatřili. Obyvatelé sousedních vesnic jen váhavě pozorují tu strašlivou realitu.
Ve stejnou dobu poslední zbytky německé armády zaujímají pozice podél Odry. Poblíž Celulosky v Niederburcen se 5. divize střetla s průzkumnými jednotkami sovětské armády. Hlavní město říše je vzdáleno jen 63 kilometrů. Situaci natočil válečný zpravodaj německé armády. Kameraman Gerhard Garms natáčí obvyklé válečné události, jako by ještě mohly být použity ve zpravodajském týdeníku. Těžké dělostřelectvo německé armády v akci. Hrdiní němečtí vojáci, mrtví nepřátelé. Propaganda Třetí říše pracuje až do úplného konce. Až do posledního metru barevného filmu. Na pořadu spolupracovali Miloš Slonek, Petr Griner, Jiří Plachý, Hana Milenová, Jiří Meixner, Ivan Vaňous, Zuzana Trimlová a Jitka Vacková. Vyrobila Česká televize 2003.